Tak jo, ahoj lidičky, já vás vítám u Sins of Undark. Doufám, že to vyslovuju správně. Dneska hraju za poprvé ne, ale po několikátý Ziri. A tato hra se dá koupit za pár korun, abych nezapomněl. Je to prostě něco jako Dota, LoLko, Team Fortress a ještě mnohé další. Hlavně je to MOBA hra. Lidi o tom moc nevědějí, takže to moc se lidi nehrajou. Mají smíšený z toho pocity. Můžete v této hře craftit, pokud vám padnou nějaké určité předměty, itemy. Můžete je i prodávat, tradovat. Jinak za mikrofonem Maser.cz. Tak se mnou pojďte podívat, jestli se mi bude dařit, anebo jestli se mi dařit nebude. Nahrávám to přes OCB, tak se omlouvám za kvalitu. Damage. OK. Takže tady máte obchod, na začátku jako v LoLku si vyberete určité věci, které si můžete koupit, postupně si je vylepšujete, in top. OK, tak já jdu dolů. Tady to máte štít pro sebe a ostatní, pokud jsou poblíž. Nic vám teď o tom neřeknu, tohle to je útok na moby. Doufám, že tady nebude nikdo v křoví, to by bylo hodně blbý. 600 ping, já mám 180. Zase říct 200. Tenhle ten hodně nakládá, takže je potřeba, abych si dával velkýho majzla. A snažil se last hitovat, no. Samozřejmě dá se to přibližovat jako loko, tato mapa je podobná v LoLku, jak máte, Blink. A koukám, že šel farmit, takže to nebude jednoduchý, to budu umírat. OK. Always. Já nemůžu nic, to není dobrý. Takhle nedostanu nic. Tak jo. Dobrý, kolik mám mobů? Jednoho? Oh my God. Tohle máte na nepřítele, tohle máte, jak vidíte, jak na nepřítele, tak i Awais! Věš, tady to je taky dálkař, tohle je prostě džungle, takový svalovec, no. Co se dá dělat? Já vám to nevysvětlím, mně se to nechce vysvětlovat, protože se musím soustředit na hru. Doufám, že to... Awais! Hraje se to stejně, ovládání je stejný jako u... Co bych si tam dal? U LoLka, no. Tak doufám, že aspoň udržím lineu nějak. Hrajem 3 minuty a ještě jsem zatím, umřel. Awais, vypadni, on mě skopnul. A to se právě stane, no. Když nedáte pozor, protože tenhle ten si vás taky přitáhne, tak. Přitaženo, roztaženo, vytaženo. Přeberte si to, jak chcete. Takže attack speed. Tak, co tady mám dalšího? Co bych mohl složit? Dobrý, vezmu doporučený. Tohle to nesložím za žádnou cenu, protože na to nemám. Měl bych si koupit boty aspoň. Na tyhle nemám dobře, tak si koupím aspoň tyhle ty boty a jdu zpátky na lineu. Tak, jak to tady vypadá? Už mají trojku. A moje věž padne brzo. Pomoc potřebuju, ne? Takže plně se tady questy a je to v... Já pardon. Není to v... Je to v háji. Omlouvám se.
What fuck? Já se musím stáhnout, to není dobrý. Blink, no, ona má blink, no. Ona bude blinkat. Nikdo mi tu nepomůže, tyhle, ale nikdo. Já mám dva na lajně. Dobrý. Tamhle ten srač taky. Tak. Dobrý, jo. Tak budu tady. Oni si budou farmit a já nebudu moc nic. Ušel až za věž, no to je super. Tak ho zap. Dobrý, mám kill zadarmo, no. Sice ne, nic extra, ale... moty. 650, ach jo. Takže něco nemůžu. Třeba bych něco z lehčího. 500. A co to je dobrý? Živá, jo, živá ocel. Okej. Okay. Ten mě tal být nejspíš v džungli a vůbec mi nepomohl. Jinak Bčkem se taky vlastně dostanete, já vím, že to vysvětluju blbě, ale doufám, že vám to tak tolik nevadí. Už jsem to nahrával jednou, to jsem hrál za jinou postavu, abych se k tomu nějak vrátil. A ono se mi to nenahrálo. Takže jsem si nepřepnul okno, že jo? A je škoda. No, teď mi jde pomoc, no, ty vole, to má dvojku. A tak je to jungler, no, co se dá dělat. Dobrý, máme štít. Nevím, jak si prču. Jo, tady u toho odle questu buď můžete vyhrát tím, že zabijete celý tým a vylikvidujete město, anebo že splníte questy. To jsem zapomněl, jak si. Tak jo. Ti dám štít, pojď. No, jsem dal pozdějc. Mac! Ježiš, tak ho dostaň už. No tak. Sypni, hajzle. Jau, to nebyl dobrý nápad. Tak kdo to odnese, já nebo on? Já bych radši, kdyby on. Pojď. Always. No, tak. Moc dlouho jsem čekal na to, že abych ho šel vykillit a zapomněl jsem, že tady je turret, no, takže. Žádný kill, no. Teď jsem si mohl dát. Tak co bude dobrý? Critic strike a 10 plus. Attack speed a speed. Life steal. Jo, tohle to ne. Okay. No, to nedvaruju, až se dostanu, no, 10 mobů, předtím jsem jich... Kluci... Ale že já pojedu na top, ne, chceš na tom. Jo, ty už máš 6, ale tak to už má ultinu. Ultinu máte tady. Tak se už měl soustředit na svoji lane. Okay, jako... No tak to tam nejdu, ani náhodou. To se budu tady kachnit, abych se dokachnil a něco vykilil. A měl bych začít asi utíkat. Jo.
Pomoc, honí mě kocur. Ty vole, co jsi zač, jo, ty jsi podlevlenej, no. Pojďte, no. Jde tam zatím vykylej. A já na to musím koukat, ty jo. Dobře. Musím zůstat nějakou věže šikovně. No. Tak jo, pojď. Ultina je tady mazecu tyhle ženský. Jen se musím trefit. Kde seš? Oh, bych měl zdrhnout. Jo. Nestoj tam! Pojď, ty vole. Mě rozkuchaj, já musím jít zpátky. Dobrý. Už to vypadalo nadějně, no. Ale naděje umírá poslední, že? Musím si hlídat nějak to. Třeba bych last hitovat, já to pořád neumím. V lolku jsem taky last hit it. Dobrý. Já vím, že mám počkat. Jo, zachraňte top, no a jak se tam mám jakože dostat. Tady mám prachu málo. Někdy to jde, někdy to nejde. To je lepší, když mi bere. Tak jo. What? Fuck. Ne, to byla past, pryč! Sakra! Utíkej, utíkej, holka, utíkej! A. Fuck off. Jo, Zira mi nejde, Ziri, nebo Zira Zourou. No, to se fakt nedaří. Já mám pořád málo. Potřeboval bych si koupit healthy, potřeboval bych si koupit tamto. On už má sedmičku. Kolik máš mobů? No vidíte, 80. Zatím na tom nejsem nejhus, no. Tak, pojď. Ty vole, proč jsi mě tam? Tak, ale přežil jsem. Dobrý, já jdu město. Nebo ne, nebo jo, nebo ne. Jo, jdu město. Tak jo. Mám 1100. Pořád málo. Ještě trochu musím vydržet, jo. Double kill. Kde seš? Tohle je taky dálkař, jo? Ten Ale já na něj jaksi nemám. Takže to nějak seru. Měl bych zdrhnout. Tak, takže. Dobrý. Proč musí umírat? Já vám to řeknu. Protože je to maseřina. Hof, no. Nebo hop. 14, ještě 2 kilo.
Já vím, určitě castím špatně, než by se mělo. Damage plus 10, zlato. Tak to je čím byliš. No. No, tak dáme tohle. Mohla by taky utíkat holka, ne? Jde se, co uráš? No už běžím. A mezi tím utečet, jo. Já nemám. Dobrý, jo. Jo. Snažím se, jak to jde, lidi. To tady vypadá, no to nemá cenu tam chodit. Tak pojď blíž aspoň. Dobrý. Kent. Co? Jo, teď se mají sbírat a zabije takový zvířátka a pak máte nakrmit tady dole někde ptát. Orlostroj. A ten pak s váma půjde a bude vám pomáhat v boji, no. Tak. Hop. Já chtěl sundat Tauret, jo. Lázej tu vy. Vidíte, jak je pak on, když se nafarmí, tak je rychle, jo. Samozřejmě, zapomněl jsem to důležitý. Tak, že maximální level jako full je 15. Hrajeme 17 minut, doufám, že se ještě na to díváte. Jak se mi nedaří. Tady máte asistence, to je smrtě, tady jsou asistence, dneska je to fakt hrůza. Tak, teď už můžu koupit. A jinak tady se dá tady koupit, to má takový jakoby obchod, což vlastně máte i normálně ten obchod, že kolik jsem dostal. O 35% plus, jo. No, já nevím, kam mám jít dřív. Musím mám jít sem. Jo, na tebe blinknu. Jo, tady je ten papagaj, ten orloj, který ho máme nakrmit. Doufám, že mi to moc neujede. Kde seš? Kde jsi? Proč tam stojíš? Samozřejmě... Vám, že ho sundám! No tak ne, no. Aspoň asista, prosím. Ty vole, to snad není možný. Jo, no. Jít do 12 tady se nevyplácí. Studená 12 jako hanácká. Jo. Něco mi tady ještě chybí, 720. Určitě kupuju špatné věci. Já se musím podívat pak na výkyně, co mám kupovat vůbec, co mám skládat. Hraju to... Dva dny, čistého času 12, přes 12 hodin, no, co jste chtěli. Asi bych měl fakt castit jenom tady. Co je
Samozřejmě. Tohle to, když potom hodí jeden z těch zápalnou šňuru, teda granát, tak... Tak se to zapálí a chytne to prostě. Nejsem dobrý na vysvětlování, hlavně když hraju, tak to stojí fakt za prd. Tak jo. Máme si toto. A toto. Co jsem to dostal? A tak zpít. Aha. Ty vole, proč umřela? Ježíš, já jsem si nevšiml, že šli ze zádu. Jo, to, co má nad hlavou, tak to má 16 těch zajíců, jelenů. Ach jo. To není dobrý, dobrý, už to můžu koupit. Tak jo, jdeme do Heltu. Enemy has been slain. 200. 3000. 50 armory. Se nenakástím. Teď už bych měl mít zhruba, jak vidíte, 146 mobek. Což je hrůza. Takže když plníte questy... Tak je to těžký. Doufám, že mi zase nepůjdou. Nepůjdou zběhat tyhle všichni tři. To byl přepad. To bliklo nám zvláštně. Doufám, že se dostanu aspoň na 100 mobek. To byl velice. Jebu na to. Teď si tam kástě nikdo jiný. Já se potřebuji nafarmit trochu. Už tak pojď. Ti to vždycky kopne, no. Dobrý, mám kill, ale měl bych se vrátit do města. Tak pojď. Jo, do tohohle nesmí stoupit žádný hráč, jinak vám to taky sebere, jo, to je právě tamto, jak tam, takhle přesně, jak to natáhne. Dobrý, třetí. To by šlo. Tak jsem myslel, že to bude fakt hruza. Ale ono to jde. Doufám, že se to zlepší ještě. No. Abych měl taky džungli chvilku. Kde jsou nějaký? To je dosti nebezpečné. Musíme to rychle udělat, než se zpamatujou, než sem někdo půjde. Jsem použil zbytečně. Oh. A já se vracím. Oh, wow, wow, wow. Tak, už se nevrátím. Další pastička na myši.
Jo, přidáme si na ultině. No. Speed 70 reduction. No jo, dobře. Máme přes 2000. To by teoreticky mohlo stačit na dvě. OK. 1800 života. Konce se můžete podívat. Oni už jsou teda docela nafarmený, jo, když na rozdíl ode mě. Když se podíváte na některé ty spely nebo runy, nebo jak on se to tady říká. Abych mohl jít nahoru. A nebo ne. A nebo jo. Tam zmizel. A wise. Dobrý, už máme další věž zničenou. A bych v tom neměl taky stát, že? Ramty, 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 ramty. Tam je vždycky něco musí vyžrát. What? Drej. Bloody Mary, tyve, to je. Říkám, že to asi prohrajem, no. Uvidíme. Večkem blinkujete anebo přes mapu. Já jsem měl blinknout s tím. No. Ježiš, ono to je 1200. Já nevím, jak troubějí. To fakt nevím. Kde seš? Ne! Zase mrtvej. Ale už mám dva asisty. No. Dobrý. Nejsem nejhorší z týmu až na killy a tak dále. Což mě velice, ale velice mrzí lidi. Nekoupím. Já to nekoupím. To nedodělám, ty. Zajímalo, kolik má. A už jsou tady. Jak nám zničí tyhle ty dvě poslední věže, tak rozbourají hrát a je to v prdeli. Je to v čudu. Tak. Oni můžou být kudy chtěj. To je dobrý, no. To už asi neubráníme, jo, bychom se museli rychle dostat do města, což se nestane, že jo. Fuck. Tak se blinkni. Guys. Můj! To je můj! Můj! No. Tak je v čudu. Dobrý. Dobrý, ale víme kam šel. Někam sem.
Já se pokusím vrátit, snad se mi to podaří. Už zvonějí hrany. Ty vole. Dobrý. A máme tu novej quest. Snažím se, co to jde, aby se to ubránilo, ale nějak se to nedaří. Tohle je zabít draka. Tak já běžím. No už běžím, prosím tě. Ještě kousek, pojď kousek. Jau, já bych měl zdrát. No, jak mě praští, tak se v prdeli. A proč já jsem sprostý? Dobrý, jo. Já mám přes 2000 healthu, ale je mi to k ničemu. Je vymalováno lidičky skoro. Takže jo, no, tak dělej. Ještě 14, 19. 19, 13. Jo, každý den nemůžete vyhrát, že jo. I s pomocí týmu, protože je to týmová hra. A já jsem se snažil hrát týmově. Kurde, tak pojď. A občas to takhle prostě vypadá, no. Kde? Kam? Sem, jo. To už nezachráníme, ale můžeme se pokusit. Oni mezi tím půjdou a rozmlátěj to. Já bych měl zůstat asi tady. Já to tady trochu hlídám. Je vymalováno lidi, no. Někdo se snaží zabít draka. To se mu asi nepodaří. Doufám, že to F-ko jde. Wow! Drám. A neuteču ale. Ani houby. Dobrý. A se schovám tady za věž. Samozřejmě, že můžete doběhnout do města jako u Loka, to jsem málem zapomněl. A dokoupit si věci. Lifesteal, armor, atd, atd, atd. Já mám 3 killy. What?
A dělej, už zad. Poslední, já jsem nafarmenej. Víc to nejde. Já nevím, na co mám dřív kliknout. Já je vůbec nevidím. No, stovku dokážu, no. To zase tak zlý nebude. Jo. Když to tam ten nahoře udržím, tak máme šanci. Aby jsme to vyhráli. Ne, do ty lutiny. Pryč, pryč, maser. Utíkej. Je tam ještě někdo od nás, jo? Já utíkám, ale tady jsou. Dobrý. Aha. Jo, tak to jsem utíkal správně. Dobrý. No, pojď. Čeká na ostatní, že jo? Ach jo. A jsem mrtvej! To bylo blbý. Dobrý no, tak jsme to skoro celý otočili, což je velice, ale velice fajn. Ty vole 3000. Dobře. Proč to kupuju znova? Jo. Můžu vrátit. Health. Je to spíš, co to je? 2500. Ježiš, já jsem ještě mrtvý. Ještě 15. Takže 3 a 4 asistence. Já bych rád velice, prosím vás. Ježiš, tak pojď tam. Nevím, proč to poblikává. Jo, to vám ukazuje, na kolik se co zničilo. Dobrý. Vyšlo. Nevím, co mám chránit dřív. Tak, penízky. Dobrý. A já to budu chránit teda radši tady. Jsem moc dobře neudělal. Jo, ono se to dokáže opravovat, vidíte? To je jako... v lolku. Dobrý, zatím máme šanci to otočit ještě. Hrajeme 39 minut, což je super. Tak, už má poslední level. Jak můžete vidět.
Funguje to na tebe, nefunguje. Už mi tam nic nebere. Dobrý. Chráním liney, jo, takže... Jak to tady vypadá? Lidičky, vydržte. Tak. Co to je za quest? Jo, ten je až za 5 minut, no. Oni totiž ty doby se myslím zkracují, ale nejsem si jistý. Nikoho dalšího nevidím, ale oni se snaží asi chránit taky svůj domeček. Jo jo. No, takhle kdyby to šlo od začátku, tak jsem nějaký killy dal ještě víc. Ale tak není to špatný. 5 asistenci, 13krát jsem zemřel, to je takový můj průměr. Může to být ještě víc, ještě není konec, že? What the f... Já jdu zpátky. Ano ho! Dobrý. Maserovi se podařilo. Klikal jak steklý muž. A. Čiště ten turet. Teď máme čistější cestu. Ah! Drej! Neuteču, neuteču. Je to? Jo, tak když tak zemřu, ale je dobrý. Kde jsou? Tak jo, chtěl jsem jít na pomoc, ale měl jsem jít spíš na spawn. Dopadlo by to jinak. A blinknu sem. Dva půl tisíce, to už mám, ne? Jo. Tak co dalšího? 1400. To bych taky mohl dělat, že? Attack speed, move speed. Speciální. Magic damage. Magic resist. Dobře, no. Jak si tady vedou na houby. Jo, ty boty bych si... No ale na ty už nemám. Počkat, já to vezmu radši zase tady. Že to tady vypadá, že... Ne, tady je to dobrý. Jak to tady vypadá? Dejte jim na prdel, ať už vyhrajem. A zadeček. Přes plinku. Jo. On tady je sám. Proč tam stojíš? Máš jít, ne? A tam ani nepůjdu, já jdu sem. Dobře.
vidíme, jak dopadneš, kámo. Prdele. Vám, že mě nikdo nepřepadne, tyve. Maga, to vypadalo nadějně. Dobře, ale mám pátý, no. Tak teď bych mohl zkusit dokoupit ty boty, ne? Speed. Ještě armor, cooldown, reduction. Potřebuji rychlost trošku, no. Ale já to nemám. Vydržím. Tam zmizli. Tak bych mohl taky jít, že? Na suchy, bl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 
kterých jakoby prchají duše a vy je musíte pochytat, myslím. Nebo je to ta ztracená armáda? Dobrý další asist. A jdeme na dalšího. Další asist. A to prdím. Musíme ho dostat, aby jsme měli šanci to vykuchat. Pojď! Ale ne, já zemřel na kyselinu. Proč nezemřel na hlad, ale mám další kill. Dobrý, jo. Tak 16, to je 6, 16, ok. Dobře, tak tady no. Já nemůžu. Tak. Altragen. Alt. Takže jo, vyhráli jsme a já se s váma tímto rozloučím a teď můžete vidět, co dostanu. Jo. OK. A to by bylo všechno pro tuto hru. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, pokud budete chtít, do ničeho vás nenutím. A zase u příštích jiných videích, anebo ještě jsem vlastně říkal, že se podíváme 2 versus 2 a 1 versus 1. Takže čau lidičky a mějte se fanfarově, nebo frmfarově.